milí žáci. Dobrý den. My jsme vás spolu s panem starostou Michalem Canovem a paní místostarostkou Zitou Václavíkovou přišli pozdravit. Je váš významný den. Tím významným dnem je to, že jste se dnes stali žáky školy. A přišli jsme vás pozdravit, protože jsme vám současně přišli popřát, aby se vám ve škole dařilo, ale hlavně, aby se vám ve škole líbilo. A k tomu, aby se vám dařilo, tak my jsme vám připravili nějaké překvapení. Vidíte nějaké kufříky, které jsou před vámi. Tam budete mít potřebné věci, abyste co nejlépe mohli úkoly, které před vámi budou splnit. A já teďka sám osobně předám i za vás kytičku paní učitelce, aby se jí s vámi líbilo a aby vás měla ráda a vy měli rádi jí. Takže si daří. Děkuju moc krátce. Daneček si jde pro svoji kytičku. Tak. A Natálka. Ty kytičky budeme za chvilinku potřebovat, prosím. Aneška. A děti, umí se někdo třeba už podepsat a pozná si svoje jméno? Pojď sem. A je tam napsáno? Eliška. Eliška už se umí přečíst. Ty jsi šikulka. Ty jsi taky říkala, že to umíš? A já nyní osobně popřiju paní učitelce, aby se vám společně dobře dařilo. Takže si jde. Děkuji moc. Tak děti, já vám také přeji hodně štěstí, ať se vám daří, ať vás paní učitelka poslouchá. Myslím, že toto je největší krok a největší změna v životě, která dětem nastává. Takže hlavně tu trpělivost. No děti, jo, a přinesli jsme vám, na to bych zapomněla skoro, přinesli jsme vám takové dárky, ale nejsou to bonbony ani čokoláda. Tam už jsou věci, které budete potřebovat do školy. Teda zajímalo, na co se vás ptají úplně všichni? Jestli jste se do té školy těšili? Těšila ses? Mm. Těšila. A paní učitelka, líbí se ti paní učitelka, jakou máte? Mm. Taky. A co jste tady všechno dostali? Řekni mi, co tady máte na té lavici všechno? Naučení. Naučení, nějaký sešity a knížky, viď? Mm. No to je paráda. Jestli pak víš, co se naučíš všechno ve škole? Číst. Číst. A ty? Počítat. A ještě něco? Já psát. A nás by děti zajímalo, jestli jste se těšili do školy. Řekneš mi, jestli se těšila. Hodně. Hodně se těšila. Uh-huh. A tobě, a líbí se ti paní učitelka, jakou máte? Jo, líbí se mi. Co jste to všechno dostali? Už víš, co jste tady všechno máš na té lavici, panečku. A co je tohle? To by mě zajímalo, co je tohle. Kornout. Kornout. A co v tom kornoutu máš? Bombony. Bombony. Panečku, a máš ještě někdo kornout? Máte tady kornouty. A co je v těch kufříku? Víš, co je v tom kufříku? Co jsi dostal tady? Já nevím. Nevíš, to se podíváš až potom. No. No a paní učitelka, líbí se ti paní učitelka? Jo. Jo, tak jo. Ale já jsem se taky moc těšila, když to kolik. Hlavně jsem byla hrozně zvědavá, jak ty nové děti budou vypadat. Vypadají krásně, všem svítí oči, protože se všichni těšili, že jo? A už víte, co se tady naučíte? Řekněte mi, co se tady naučíte. Číst. Co ještě? Psát. A ještě něco? Lumpárny. Počítat. Počítat, správně. A lumpárny nějaký? Ne. Co máme tady? Moj. Jak ty se těšíš do školy? No, já už se těším moc. Už se těšíš moc? Mm-hmm. A co máš ty tašce, takovou velkou svačinu? Nemám svačinu. No pojď, vem mu to. Dobrý den, já bych vás chtěla příležitosti zahájení nového školního roku všechny přivítat, jak se začne naší škole. Jak se jmenuje?
studovat. No tak, Verunku, já ti přeju hodně štěstí, samý jedničky, ano. Tady dáme tak, a jak pak se jmenuješ? Tak, Verunku Živová, já ti přeju hodně štěstí, samý jedničky, se to daří. Tak, ahoj, jak se jmenuješ? Tak Maruška Šveklová, já ti přeju hodně štěstí. Tady máš od nás Maruška. Ahoj, já pak si jmenuješ. Baba, já ti přeju hodně štěstí. Budou sami jedničku? Budou. A máš tady kamarády? Nemáš. A to si uděláš, víš? No tak to stačí, to je s těma ostatníma se seznámeš, víš? Tak hodně štěstí, jo? Prvňáčku je vás 6, 5 prvňáčků školáčků a pak tu máme jedno prvňáčka ředitelku. To je paní ředitelka jako ředitelka, taky prvňáček. Takže já ji přeji, aby se jí ve funkci moc dařilo. Paní ředitelko, letos vítáte prvňáky v nové funkci. Jak jste se za měsíc připravila? No tak určitě jsem nastudovala spoustu novel a zákonů, ale myslím si, že zvládneme to během školního roku všechno. Prvňáčku mám letos 5, v celé škole je letos 17 dětí, protože nám 7 páťáků, což je poměrně velký počet, odešlo do Chrastavy, ale příště by se měla situace změnit, protože máme opět 7 předškoláčků. Naschledanou.